Voda. Závisí na ní veškerý náš život. Té sladké, pro člověka využitelné, je však méně než 1% z celkového množství na Zemi. Přesto musí vystačit pro pití, domácnosti, zemědělství a průmysl více než 7 miliard lidí. Věděli jste, že i země jako Holandsko a Belgie jsou z 80% závislé na dovozu pitné vody? Doposud jsme si mysleli, že problémy s vodou se nás, Středoevropanů, netýkají. V létě 2015 jsme se však přesvědčili o opaku. I my jsme pocítili nedostatek vody a ničivé důsledky sucha. Přesto se vodou neustále plýtvá. Stačí se podívat do běžných domácností. Nejvíc pitné vody proteče při osobní hygieně, splachování a mytí nádobí. Jen obyvatelé Prahy denně prosplachují přibližně 33 tisíc metrů kubických kvalitní pitné vody. Toto množství odpovídá objemu přibližně 9 bazénů v Podolí. A přitom existují jednoduchá řešení, jak lze pitnou vodu ušetřit. Například v systému pro hospodaření s recyklovanou, tedy šedou vodou, se pro splachování toalety používá přečištěná voda z koupelen. Jeden takový systém je součástí unikátního bytového domu Botanika K od Skanska. Očekává se, že díky využívání šedé vody jeho obyvatelé ušetří až 6 000 litrů pitné vody denně. Každá kapka pitné vody je vzácnost. A my ve Skanska to víme. Přesvědčte se.